Dobrý podvečer z ostravské haly Tatran, kde budeme společně sledovat druhé čtvrtfinálové utkání mezi domácím NH Ostrava a Nymburkem. Ano, čeká nás utkání, ve kterém se možná domácí basketbalisté budou loučit před svými fanoušky s touto sezónou, protože třetí duel této série je na programu v Nymburce a je třeba říci, že první utkání vyznělo jasně pro tým, který vládne českému basketbalu několik posledních let. Nymburk vyhrál v prvním utkání nad Ostravou 88-50 a Ostravané neměli vůbec žádnou šanci v tomto utkání. Skončilo to jednoznačným poměrem a jelikož se hraje na tři vítězná utkání, tak je stav v sérii 1-0 a dnes uvidíme, pokud Ostravané využijou podpory domácího publika, mohli by teoreticky průběh série zdramatizovat, ale tomu věří asi málo kdo. Ano, to by byly jenom možná ve snu, ale pojďme se podívat na soupisky obou týmů. Tomáši, představ nám ČES Basketbal Nymburk. S číslem 4 kapitán týmu Petr Benda. Číslo 5 Tomas Masamba. S šestkou bude hrát Vlado Ilijevský. Sedmičku má Vojtěch Hruban, osmičku Lukáš Paliza, odchovanec ostravského basketbalu, k tomu se určitě ještě dostaneme. S devítkou reprezentant v minulosti a vynikající hráč Jiří Velš. S desítkou Pavel Houška, s jedenáctkou Tres Simons, s dvanáctkou Rashid Mahalbašič, s patnáctkou Dylan Page, s 31 Martin Kříž a s 55 Tomáš Pomykálek. Trenéry jsou Kestusis Kemzura a jeho asistentem Robertas Kuncaitis, oba dva Litevci. Ano, vy jste v naší grafice už mohli také vidět soupisku domácího celku NH Ostrava. Za chvíličku se vám také objeví tedy hostující Nymburk, ale pojďme k těm domácím se čtyřkou. Tut Ruač, za sedmičkou hraje Jiří Dedek, s devítkou Filip Zbránek, třináctku má Michal Medvecký, s patnáctkou nastoupuje Rostislav Pelikán, s 22 Jan Stehlík, za 23 Luděk Jurečka, s 24 se představí na palubovce Viktor Josef Wilman, s 25 bude hrát Adam Urbánek a s 53 Admir Alič, trenér domácího celku je Dušan Medvecký, jeho asistentem Marek Suchý. Zbývá doplnit ještě jména rozhodčích. Ivo Dolínek je ten hlavní a budou mu pomáhat Matějek a Kurs. To je tedy trojice, která bude rozhodovat tento zápas. Ano, vy už můžete také v grafice vidět právě soupisku Nymburka, o které jsme hovořili. Hovořili jsme i o té ostravské soupisce. Když se podíváme na to minulé utkání, Tomáši, ty už si o tom hovořil, že ten rozdíl byl propastný a že by to dneska byl zřejmě zázrak, kde by se Ostravě podařilo basketbalisty z Nymburka porazit. V té celé historii, kdy se potkávají v nejvyšší české soutěži, odehrály spolu 46 utkání a Ostrava se z vítězství radovala pouze 4x. Je i propastný rozdíl právě ve skóre. Ostrava dala mnohem méně košů než, nebo bodů uhrála než Nymburk. Ostrava dala o téměř 1000 bodů méně v těchto vzájemných zápasech. 4x vyhrála a 42x odešla poražena. Teď už ale sledujeme předání šeku na 10 000 korun, který v rámci akce Dotek srdce vybrali fanoušci, pořadatelé, organizátoři zdejšího klubu, šéfové a samotní hráči NH Ostrava. A je to 10 000, které pomůžou 15-letému Martinovi, který se léčí z onkologické nemoci. Pojďme se vrátit tomu minulému utkání, které bylo sehráno v Nymburce. Když se podíváme na nejlepší hráče toho zápasu, tak na straně ČES Basketbal Nymburk to byl se 23 body. Ponikálek u domácích to byl Wilman z body 17, tedy pro dnešek domácích týmu NH Ostrava. U Pomykálka je zajímavé to, že odehrál necelých 14 minut v tom prvním utkání, přesto se stal nejlepším střelcem zápasu. 23 bodů hovoří za vše. Ostravané tahali za kratší konec po všech stránkách, tomu odpovídají i nazbírané body. Wilman 17, Alič 14, pak už to moc nestálo ani za zmínku. V součtu tedy pouhých 50 bodů, ČES Basketbal Nymburk 88. No a vše pomalu připraveno na úvodní rozkok, ale ještě bych se vrátil, kde se lámal chleba v Nymburce, tak bylo to v úvodu té druhé čtvrtiny, kdy během 5 minut se utrhl Nymburk. Uhrál 15 bodů, Ostrava ani jeden a tam si myslím, že se zrodil ten propastný rozdíl ve skóre, ale pojďme už sledovat hru. A rozkok se bude opakovat. Pak měli ještě Ostravané výpadek po přestávce, kdy také 12 bodů
Nymburk nastřílel a Ostrava ani jeden. No a Nymburk úspěšný na rozkoku, takže jako první může dostatek připsat body a také se tak stalo. S 12. se prosadil Rašid Mihal Bašič. Mihal Bašič, 211 cm vysoký hráč Nymburka. Zahrál si i v tom druhém utkání, kde si připsal nejvíce asistencí a pokus o trojku. Ruač zkoušel trojbodový pokus, nepodařilo se. A tak Nymburk má šanci svůj náskok ještě o něco navýšit. Pomykálek neuspěl. Je třeba říci, že právě v Nymburce se ostravským ty trojkové hody příliš nedařily. Z 22 pokusů pouhé 4 úspěšně. První faul utkání. Willman byl faulován Pagem a Ostrava zůstane u míče. Já si myslím, že na začátku toho utkání bude hodně záležet. Ostrava samozřejmě nastoupila s respektem, což bylo vidět i z této přihrávky, která se vrátila na jejich polovinu, takže Ostrava se sama vzdala míče. Ano, ale Tomáši, možná bych se teda vrátil k tomu našemu poslednímu utkání, které jsme tady také komentovali. Bylo to proti Kolínu. Ostrava Kolín přehrála a také v úvodu udělala tuhle technickou chybu, že si přehrála zpátky přes půlku a ztratila míč a nakonec utkání zvládla skvěle. Tak proč by se historie nemusela opakovat dneska proti Nymburku? Bylo by to příjemné, uvidíme. Ale Ostrava nesměli dělat takové chyby v obraně. Pomykálek tentokrát už měl velmi jednoduchou roli. Zvládl to a Nymburk vede v úvodu utkání 4-0. Rua Džumíče hledá si prostor pro nahrávku a to byla nádherná akce. Rostislav Pelikán, první dva body pro Ostravu. Ano, Rua Džumíče našel svou přihrávku a Pelikán to byl jednoduché se zakončením. Ale i teď na druhé straně bez problému. Zase Rašid Mahal Bašič. A jeho čtvrtý bod. Takže po necelých 2 minutách vede Nymburk tady v Ostravě v druhém důlu čtvrtfinále playoff 6-2. Míče zůstávají domácí basketbalisté. Ale musí zakončovat, protože už neměli příliš času, ale možná ještě chviličku mohl počkat domácí Admir Alič s tou koncovkou. A Page za 3. V Nymburku Ostrava v průběhu první čtvrtiny dokonce vedla, nakonec ji prohrála přijatelným rozdílem 15-20. Teď je stav 2-9 a Pejš byl úplně sám na hranici trojky a teď je za 2 body domácí. Josef Willman se prosadil. 4-9 ve 3. minutě první čtvrtiny. Ale zase byl osamocený Pejš. Musí zakončovat poslední sekunda a za 3 Hruban posílá Nymburk do vedení 12-4. Pokud vám v sestavě chybí Adam Číš, klasický rozehrávač, který s číslem 11 táhl Ostravu i v základní části, i v tom prvním utkání v Nymburce ve čtvrtfinále, tak pak vězte, že byl vyřazen z disciplinárních důvodů, porušil smlouvu a tedy do konce sezóny už si za Ostravu nezahraje. Což může být ztráta pro tým, ale samozřejmě je třeba disciplínu dodržovat. Hráči jsou profesionálové, musí tu smlouvu dodržovat, mají dány nějaké podmínky a pokud je nedodržují, tak bohužel pro ně, ale bohužel i pro klub. Tu druhá 4 dnes rozhrávačem číslo 1. Měl by mu
pomáhat také Honza Stehlík. A Tomáš Pomykálek se prosadil opět a už má na svém kontě v dnešním utkání 4 body. Tak uvidíme, jestli naváže na ten výkon z Nymburka, kde tedy byl nejlepším střelcem. Stav 4:14 a první oddechový čas. Hala Tatran slušně zaplněná. Dorazilo sem dnes spoustu fanoušků, ještě by se tu ale nějaká volná místa našla. Je třeba říci, že zatím bohužel atmosféru tady dělají fanoušci z Nymburka. Já myslím, že Ostravané si přišli užít to pravděpodobně poslední utkání na domácím hřišti v této sezóně. Mohli by tady udělat i trošku teplejší ovzduší, protože je tady kolem 16 stupňů, ještě ráno prý tady bylo 13 stupňů a nutno říct, že hala Tatran není zrovna nízkoenergetická stavba, takže vytopit tuto staříčkou halu je obtížné, ale tím, jak se tady bude fandit a hrát basketbal, tak teplota půjde určitě nahoru. Doufujeme, že to bude i tím, že to utkání bude vyrovnané, sice to teď také nevypadá, že to bude drama do posledních okamžiků a že Ostravané zaberou a budou se snažit třeba tu sérii sem do Ostravy ještě vrátit. Proč ne? Už 4x porazili Nymburk, proč by to nebylo po 5? Teď Ostrava svou chybou předala míč Nymburku. Tak může navýšit své vedení a opět tam byl úplně sám. Za 3 body zkoušel Tomáš Pomykálek, ale neúspěšně. Letos často zůstávají hráči Nymburka na té hranici, ze které můžou házet za 3 body. Zatím tedy dali dnes, jestli se napadlo, už 2 trojky hosté. Na druhé straně domácí, ale Filip z bránek úspěšný nebyl. Nutno dodat, že Nymburk je opravdu vynikající tým, poskládaný z různých národností a ze špičkových hráčů, takže je velmi těžké se prosadit proti tomuto týmu, který má především vynikající obranu. A Vojtěch Hruban má před sebou ještě jeden trestný hod po foulu, na něm se hází tedy 2 trestné hody, ten první proměnil a proměnil i ten druhý a Nymburk vede 16:4. Když se novináři ptali po tom prvním zápase Admira Aliče, jak se mu hrálo proti Nymburku, tak říkal, že ta nymburská obrana, že to je něco jako procházet hustým lesem, že pořád narážíš na další a další strom. Takže je to velmi těžké proti agilní obraně Nymburku se prosadit, i když teď zrovna se to podařilo. Ano, Admiralič dává za 2, protože už byl za tou 3-bodovou čarou, už byl blíže koši. A vidíme další 2 trestné vhody podle všeho. Ano. To byl dost přísně odpískaný faul a dochází ke střídání na postu rozehrávače domácího týmu. Tak jak jsme avizovali, tak tut Ruač se bude střídat s Honzou Stehlíkem. Dochází k tomu právě teď s číslem 22 a typickou čelenkou. No a trestné hody pro Rašida Mahalbašiče. První proměnil. Už ne, ale i tak rozdíl o 11 bodů. Admir Alič si pro míč pod vlastním košem doskočil, založil útok Ostravy, ale ten byl přerušen. Co předvede Stehlík, který přišel před chviličkou na palubovku.
Spěšný trojkový pokus. Filip Zbránek za 3 body. Takže myslím, že zatím statistika ze 4 pokusů jeden úspěšný pro domácí za 3 body. Tentokrát nymburská muška nepřesná, další šance pro ostravský tým. S tím skóre nepříznivě se vyvíjejícím něco udělat. A uvidíme, co udělá s tím. Admiralič byl faulován, takže i na straně Ostravy teď vidíme 2 trestné hody. To byla škoda, protože ten míč se jen tak nepřekulil do obroučky. Mohlo to být s platným košem a s jedním šestkovým hodem. Takhle jsou 2. Admiralič. Zkušeně první trestný hod proměnil. I druhý. 11-17, ztráta 6 bodů, 4 minuty před koncem první čtvrtiny. Možná i právě to, že se teďka ostravským podařilo něco stáhnout, mohlo pozbudit i domácí fanoušky, protože opravdu zatím více tady slyší fanoušky z Nymburka. Sice jsme v ostravské hale. Mají více bubnů, ale jsou i slyšet. Ale teď už jsem konečně slyšel i poprvé Ostrava. A neúspěšný pokus. Rostě Pelikán se sice prosadil ke střelbě, ale netrefil přesně. A teď si na své konto připsal faul. Stává u míče. Tam dvojnásobné střídání na polubuchu. Přicházejí s 5 Tomas Masamba a se 4 Petr Benda. Za 3 body. Ale to byl hodně nepovedený pokus, míč ani nedoletěl k obloučce. Ale Ostraváne zabojovali a trenér, domácí trenér Dušan Medvecký ještě reklamoval, že tam byl faul při té střelbě, při tom pokusu o trojku, ale rozhodčí ho neodpískali. Rozhodčí ho neodpískali a tak opět Nymburk může navýšit a také navýšil své vedení Pavel Houška. 19-11 aktuální stav. Tady ještě jednou vidíme úspěšný nymburský pokus. A nepřesná přihrávka, ta byla příliš prudká s rukou Filipa Zbránka. Ostrava přichází o míč. Na hřiště přichází Lukáš Palizá, což je ostravský odchovanec v červeném dresu, který před 3 lety změnil svůj klub. Zpočátku se v Nymburku oťukával, ale teď už patří k nejdílné součásti tohoto dobře fungujícího týmu. Ale na hřiště také možná budoucí naděje ostravského celku Jiří Dedek. Pálit za 3 body, tak uvidíme, jestli se prosadí v dnešním utkání, ale teď opět. Pelikánovi se nedaří z takové vzdálenosti, to by měl být koš. Měl, ale není a je to stále o 8 bodů. Bylo to bez sklonění a trenér Medvecký reaguje tím, že stahuje zkušeného Rostu Pelikána.
nechá odpočinout a možná pak po svém návratu zase bude mít tu svou jistotu. Stislav Pelikán teď ale bohužel dvakrát, třikrát zkazil a to by mohlo ostravské mrzet. Je to o 10 bodů. Stehlík za tři a neúspěšně. Honza Stehlík nehraje v této sezóně úplně v optimální formě. Nicméně je to bojovník, je to srdcař, který vždy nechá na hřišti všechno. Určitě to bude platit i dnes. A Lukáš Paliza po svém příchodu dává za dva body. Nymburk vede necelou minutu před koncem první čtvrtiny. 23-11. 23-11, to je zatím zřejmě největší rozdíl vůbec v té první čtvrtině a vlastně celém utkání. Víme, jestli ještě Velman třeba na to dokáže zareagovat. Dokázal, snížil za dva body. 13-23, poslední půl minutka. A tam faul. Čtvrtý pro ostravské v této čtvrtině, takže Tres Simons bude házet šestky. Jestli bude úspěšný. První proměňuje. Zase o 12. Ostrava má ještě jeden pokus na to, aby tedy snížila ten rozdíl do konce první čtvrtiny, 14 sekund. Zase Stehlík nespěchá, hodlá využít maximálně ten časový limit. Ališča zkouší za tři body neúspěšně. A zase míč vypadl z obroučky. Končí nám první čtvrtina druhého čtvrtfinálového klání mezi NH Ostrava a ČES Basketbal Nymburk. Domácí prohrávají 13-25, to je ještě větší rozdíl než tomu prvním vzájemné utkání na palubovce Nymburka. My se s vámi na kratičkou chvíli rozloučíme a přihlásíme se vám na začátku druhé čtvrtiny, kdy budeme sledovat opět utkání NH Ostrava ČES Basketbal Nymburk. To je stav po první čtvrtině zápasu NH Ostrava ČES Basketbal Nymburk, který společně sledujeme tady v ostravské hale Tatran. Zatím zdá se jednoznačná záležitost pro hosty. Ano, domácím se příliš nedařilo, hlavně střelecky. Těch pokusů tam bylo dostatek, ale prostě míč jak by nechtěl spadnout do obroučky stejně jako teď. Možná chybí více štěstí ostravskému celku, ale to bylo z velké vzdálenosti. Myslím si, že to bylo zbytečné, protože Ostrava měla ještě dostatek času na zakončení. Filip
Bránej ne, Jiří Dedek to byl, který to zkusil a nevyšlo. Stav 13-25 trvá. To minulé utkání v Nymburce si Jirka Dedek nezahrál. V statistikách nefiguruje, takže nebyl s týmem Dušana Medveckého. Na palubovce několikanásobného českého šampiona. On už se to povolal, myslím, nedá spočítat ani na jedné ruce, kolikrát za sebou Nymburk vyhrál český titul. A zase neúspěšný trojkový pokus. Nejlepším střelcem Ostravanů v tom minulém utkání byl Wilman se 17 body, který i teď přidává další dva body, takže snižuje na 15-25. 15-25 a byl to třetí koš pro Wilmana. Zatím 6 bodů si připsal v dnešním utkání. Teď se nezadařilo ani Nymburku a domácí zase mohou snížit. A pozor, na palubovku se nám zase vrátí Rostislav Pelikán, tak snad už si odpočinul a předvede trošku lepší výkon, protože opravdu se Bránek mu nedařilo. A Dedek za 3 body, ano. Dedek za 3 body, tak. 18-25, ztráta už je pouze 7 bodů. Jenže Simons to vrací ostravským a je to zase o 10. Ten měl spoustu času a spoustu prostoru na to, aby zamířil a s ledovým klidem trojkový pokus proměnil. Ale Stehlík teďka předvedl to, co předváděl kdysi. Jak už si sám říkal, letos mu ta sezóna příliš nevychází, ale jsou tam světlé okamžiky. Teď ale na druhé straně fauluje. Fauluje, i když se tomu trošku diví. A vypadá to, že půjde i ze hřiště. Vrací se Ruač, vrací se Pelikán, odstupuje Alič a odstupuje Stehlík, kterému trenér Medvecký zatleskal za ten průnik pod koš a za pěkný vlkový pokus. Masamba první pokus proměňuje z hranice 6 metrů. A i druhý. Tak máme to opět o 10 bodů, nicméně zdá se mi, že na začátku druhé čtvrtiny je ten projev ostravských takový odvážnější. Možná, že Dedek za 3 a teď nedává. Zpočátku byli takový příliš svázaní, přece jenom ten respekt je tam vidět. Průnik Simonce za 2 body, 32-20 vede Nymburk. Zase na Nymburku jde vidět ta zkušenost, opravdu ti hráči tam jsou trošku z jiné kategorie. Nejenom, když to vezeme s týmem Ostravy, ale i s ostatními týmy z české soutěže v základní části Nymburk ani jednou neprohrál. Na lavice například sedí Jiří Velš, který se na palubovku ještě nedostal. Tak nabitý kádr má Nymburk a má ho samozřejmě i početnější. To minulé utkání 11 hráčů nastoupilo, prostřídal hostující trenér, což ostravskému týmu by se mohlo jenom o tom zdát. Dneska jich tady máme z Nymburka 12. Ostravu oslabil ještě zmiňovaný Adam Číš, takže ten kádr domácího týmu je opravdu velmi úzký a ty síly samozřejmě potom v závěru zápasu chybějí. No a Rostě Pelikán opět chyboval, jenže nevím, jestli má Dušan Medvecký za něho koho poslat na palubovku. Tomas Masamba za 3 body. Nymburk už vede 35-22, tady 13-bodový rozdíl. Masamba se rozstřílel. 5 bodů má na svém kontě. A Dedek opět neúspěšný z hranice 3 bodů. Kdyby se Jirkovi Detkovi více ty trojky dařily, tak to skóre mohlo vypadat v tomto okamžiku úplně jinak. A Benda s přehledem. Je tady timeout. Nejvyšší čas. Přesně tak, protože Ostrava měla dobrý vstup do té druhé čtvrtiny, jak sám si říkal, nevypadala už tak bojácně.
byla víc nabuzená, ale teď Nymburk zabral, jakby zařadil druhou rychlost, druhý rychlostní stupeň a projevilo se to na tom výsledku, vede v této chvíli o 15 bodů a to je zatím největší rozdíl ve skóre. To bych nechtěl vidět, tu třetí rychlost a čtvrtou, kterou je Nymburk schopný zřejmě zařadit. Uvidíme, jestli Ostrava ho k tomu vůbec dnes donutí, zatím ten rozdíl ve skóre je propastný. Ano, po tom vstupu do té druhé čtvrtiny se podařilo ostravským to stáhnout na 7-bodový rozdíl. Vypadalo to, že by se mohla nadechnout Ostrava k něčemu, co by mohlo překvapit Nymburské, ale opravdu, podle mě zařadili druhý rychlostní stupeň a zase ukázali Ostravě, o čem je ten nejlepší basketbal u nás. A to ještě Nymburku chybí slovenský reprezentant Radoslav Rančík, který si pochroumal koleno a sezóna pro něj skončila, ale vypadá to, že Nymburk s tím nebude mít nejmenší problém. Měli bychom ještě zmínit, že Ostrava až do samotného konce té základní části bojovala o to, aby skončila aspoň do té sedmé příčky, které by zajišťovalo jiného soupeře pro čtvrtfinále play-off než je Nymburk. To se nepodařilo, protože Kolín vynikající sérií v závěru základní části Ostravu přeskočil v tom součtu bodů a procent. A Ostrava tedy nakonec narazila na Nymburk. Luděk Jurečka proměňuje 3-bodový pokus a zase to vypadá o trošku lépe pro ostravské, ale to by Page nesměl zůstat na 6 metrech úplně sám, měl dostatek času na zakončení. Rychlost, přehled, nevidět, že Nymburk opravdu má zkušené hráče, kvalitní hráče, když tohle bylo moc pěkné. Filip Zbránek a jeho akce pod koš a úspěšné zakončení. 5 bodů má zatím na svém kontě Filip Zbránek. Nejlepším střelcem domácích je zatím Josef Gilman. A zase 3-bodový pokus. Rovač doskočil ten míč, takže Ostrava může pokračovat ve svém útoku. Asi nejmenší hráč domácího týmu doskočil pohodlně, protože teď trošku Nymburští zaspali a sám za 2 body zavěsil, takže máme tady opět starý známý 10-bodový rozdíl. Spousta prostoru, místy pro hráče Nymburka. Teď už ale budou muset trošku pomalu zakončit. Ale Simons, i když byl tísněn, dává za 3. Simons ten vypadá, že celý život nedělal nic jiného, než střílel trojky s ledovým klidem. Ani se z těch trojek nějak extra neraduje. Vypadá to jako samozřejmost. 4 minuty do konce druhé čtvrtiny vede Nymburk 42-29. No a Simons už má na svém kontě, jestli to vidíme dobře, na scoreboardu 12 bodů, takže teď to sice nenavýší, protože bylo vystřídán, aby se odpočinul, ale opravdu ostravským se nedaří střelecky. Ale zase Rouač skvěle zabojoval pod košem, málem i Pelikán, no a tady osamocený Page. Na 2x nakonec zakončuje. Ostravanům nemůžeme upřít bojovnost, to je vidět, že oni chtějí, kolikrát to vezmou i na vlastní zodpovědnost, hráči tlačí se pod koš, zkoušejí to i z trojkových pokusů, tak jako teď Jurečka, nicméně ta úspěšnost je nízká. Vlastně střídají, Paliza se vrací znova na palubovku, je tam i Houška, odcházejí Vasamba a Page. Vasamba tedy s Pagem vystřídali a víme, co předvede tedy odchovanec ostravského klubu, ale tentokrát už v dresu Nymburka. Viděl jsem tady i jeho otce, Lumíra Palizu, což je starosta Ostravy Poruby a jeden z kandidátů na primátora Ostravy. Je to tak.
A my ho pamatujeme ještě jako šéfa Baníku Ostrava fotbalového klubu někdy v 90. letech, takže tato rodina má ke sportu velmi blízko. Přišla se podívat na svého syna, jak se mu bude dařit v souboji proti svým bývalým spoluhráčům. Pravidelně na basketbal chodil právě v době, kdy tady hrával jeho syn. A Ostrava zase v koncovce neúspěšná, takže v této chvíli už je to o 17. A Nymburk to své vedení může ještě navýšit. Dneska si Lukáši započítáme asi, jak to ano, budeme odečítat. Hruban dává za dva. 38-29, to už je 19 bodů, jestli se nepletu. Ano, 19 bodový rozdíl a už to nevypadá dobře s ostravským celkem tady. Tenhle rozdíl se mu bude hodně těžko stahovat, když teďka se ani Rovač neprosadil. Byl tam kvalitní obranný zákrok Nymburka, který je opravdu tu obranu má velmi dobrou. Domácí střídají, vrací se Alič a Stehlík na palubovku. Odchází Jurečka s Rovačem. Výborný blok, výborný blok. Ostravský a rychlý protiútok. A pokus za tři body. A zase nic. Trenér Dušan Medvecký po tom prvním čtvrtfinálovém zápase si tak trošku posteskl, že na každém postu má Nymburk k dispozici většího, silnějšího, lepšího a zkušenějšího hráče než Ostravané a ten rozdíl na tom hřišti musí být vidět. A já bych si troufl Tomáši říci, že Nymburk má na každém postu dva takové hráče, kteří jsou silnější a vyšší. Vidíme to i v tom počtu, kolik hráčů sem dorazilo dnes z Nymburka a kolik má dispozici domácí trenér. No a tak tohle už opravdu hovoří o všem, že Ostrava je asi nervózní. O to víc mrzí, že Adam Číš svým prohřeškem ještě oslabil už tak dost prořídlý kádr ostravského týmu. A uvidíme, jaký to bude mít dopad pro jeho působení v Ostravě v té další sezóně, protože jestli se nemýlím, tak má smlouvu podepsáno ještě i na příští ročník. Je to tak? No a stále rozdíl ve skóre o 19 bodů, minutu a 17 sekund před koncem druhé čtvrtiny. Palizův pokus. Podívejte se, jak si Paliza krásně zběhnul na pravé křídlo a neomylně zavěsil po té, co o tom našla přihrávka spoluhráče. Takže 50-29, to je aktuální stav. 21 bodů rozdíl, Dedek to zkouší za tři. A teď Stehlík doskakuje. Na čem to tam uklouzl? Admir Alič. Na reklamě. Že jo? Utrhl tam kus reklamy. Já myslím, že hra bude přerušena, protože ta reklama tam i dál zůstává viset na okrajích. A Tak to byla smůla. To byla smůla. Admir Alič zabral svou obrovskou silou, snažil se odrazit, ale samolepka nevydržela. Jak se dívám tady na tu druhou, na druhé polovině, tak ta už je taky vykousla, takže není to úplně ideální a teď můžeme mluvit o štěstí, že se Alič nezranil. Ano, na samolepce můžeme vidět logo soutěže, tedy Matony MBL. Pelikán pod košem, byl faulován. ...37 vteřin do konce první půle. Stav 52-29 ve prospěch Nymburku a Rostia Pelikána jeho šestky. Jestli to takhle půjde dál ze strany Nymburka, tak možná uvidíme dneska stovku. Bylo by to kruté pro domácí. No, to určitě. To by si fanoušci asi nezasloužili za tu věrnost, kterou prokazují tady pravidelně na těch domácích zápasech. Rostia Pelikán po druhé neuspěl, takže 30-52 a nějaká půl minuta. Ale jak vidíme, i Nymburk může chybovat. I mistr Tesař se utne. Nikdo není dokonalý. Ano.
Bude Rostě Pelikán zatím jediným vlastně hráčem, který neproměnil šestibodové trestné hody, protože šestimetrové trestné hody, protože ti před ním byli všichni úspěšní. Dneska si asi nepotykal s formou Rostě Pelikán. Vidíme, tak šestky to asi není jeho hlavní obor, je to podkošový hráč, který má bohužel problémy s koleny, i teď se netváří zrovna šťastně. Roky člověku nikdo neubere, takže zkušenosti jsou, ale zdraví u těch starších basketbalistů není úplně ideální. I Jiří Velš má drobné zdravotní problémy a to je zřejmě i důvod, proč zatím do zápasu nezasáhl a uvidíme, jestli vůbec zasáhne. Možná si ho šetří trenéři pro ty další duely. Příborový pokus a pokus úspěšný a končí nám druhá čtvrtina. Bohužel propastným rozdílem 25 bodů, 55-30 vede Nymburk, tedy čas basketbal Nymburk nad NH Ostrava. Lukáš Paliza završil tu první polovinu zápasu trojkovým pokusem a s konstatováním, že Ostrava zatím prohrává, tedy jasně s Nymburkem 30-55 ve druhém utkání čtvrtfinálové série Matony NBL se s vámi loučíme a přihlásíme se opět na začátku té třetí čtvrtiny. Do té doby se mějte hezky.
Opět jsme tady v ostravské hale Tatran, kde za pár okamžiků začne druhá polovina čtvrtfinálového duelu mezi domácím NH Ostrava a ČES basketbalem Nymburk. Ten průběh první poloviny utkání nevyzněl pro domácí tým zrovna příznivě. Nevyzněl, Ostrava prohrává 30-55, tedy o 25 bodů. Asi se tady dneska nezrodí žádné překvapení, že by ostravští znepříjemnili tu cestu za ani Nymburk vyhrál 80-50, dnes vede v polovině 25 a vypadá to tak, že by klidně mohl opět se stovkou bodů. Víme, že až tak špatně to pro Ostravu nedopadne, bude záležet, jestli odhodí ty zábrany ten respekt a zkusí si zahrát basketbal bez ohledu na to, kdo proti ní dnes stojí. Mikálek ale navyšuje vedení Nymburka na 57-30 a hosté té druhé poloviny dnešního utkání. Větlý doskok. Milman doskočil a zavěsil za dva body. Dnes je nejlepší střelec zatím. 10 bodů má na své kontě. Vypadalo to na dobrý obraný zákrok z Bráka, nicméně už tam byl faul. Seděl se přes rozťuk Pelikána, teď Ruač reklamoval. A hups. Reklamoval faul, ale teď už další dva body po pěkné akci nační týmu v červených dresech. Stav 61-32. Já bych to nedazval možná pěknou akci, ale už exibiční akci a něco podobného jsme málem viděli na druhé straně, ale byl vidět ten rozdíl mezi hráči. Ostrava je pomalejší. Pavel Ruvače. Vojtěch Hrubán bude mít příležitost dvou šestek. Může navýšit to své vedení už na rozdíl 31. Navyšuje, je to jenom rozdíl 30 bodů, ale zůstává u míče, takže za tři vedle. Kovač, napulován. Ulijevským, ten, jestli se nepotuje vůbec poprvé na palubovce, on se v těch prvních dvou čtvrtinách neobjevil. A teď jenom přerušil rychlý protiútok Ostravě, protože červená obrana nebyla kompletní, nebyla postavená, takže taktický faul. Ostravané mají nějakých 5 vteřin na to, aby zakončili, vzal to na sebe velmi, ale uspěl. Uspěl, když se podíváme, tak opravdu ten rozdíl je. Ale dobrá ochranná práce. Liče, no nevím, jestli to nebylo prodážení, ale tak rozhodčí zůstane v klidu. Možná chtějí Ostravě pomoci trošičku, aby to nevypadlo takový pustý. Asi ne, Rašit Malbašič teď se hlásí, přiznává k faulu, ač bude to zahrávat. Malič za tři body a úspěšný. 7 bodů má na svém kontě Ostrava Nymburk 64.
ostravské publikum trošičku zaražené z průběhu utkání. Asi tušili, že to dnes nebude jednoduché proti Nymburku, nicméně tak propastný rozdíl asi neočekávali, takže jak říká Lukáš, je tady slyšet hlavně nymburské fanoušky. Jsi o tom mluvil v té první polovině, že Ostrava mohla bojovat ještě o to sedmé místo, ale zřejmě Prostějov sám si zvolil svého soupeře. Nakonec to je tady Kolín a Prostějov v té sérii vyhrál první utkání a rád, že by si měl probovat do svého finále, ale Hnička se veliká, obrovská chyba. Myslím, že to dnešní utkání si nedá za rámeček. Takto zkušený hráč by tohle neměl předvádět. Možná už trošku hrají odevzdaně domácí, víš, že ten rozdíl je tak propastný a možná už si nevěří na to, že by mohli to aspoň trošku Nymburku znepříjemnit. Za takového stavu a poměru sil, kdy Ostrava je opravdu možný míče později a chcou krok zpátky, se hraje velmi těžko. 37-66 aktuální stav zhruba v polovině třetí čtvrtiny. Za tři a nedává, ale Vilmen nedoskočil. Ten míč a byl přitom faulován, ano. Bylo to s faulem. Fauloval Vojtěch Kupan. Kupan byl trošku hrubý teďka na Vilmena. Nicméně šestky to nejsou. Kupač vyhrává z kouče. Vilmen. Tak to byla jedna z mála spojinek v nymburské obraně a snížení o dva body. Nejlepším střelcem Ostravy, 12 bodů má na svém kontě. Vilmen patří k těm hráčům, které si bude chtít Ostrava ponechat i pro soupisku na příští sezónu, nicméně podepsanou nemá, uvidíme, jak to dopadne. Ale je to hráč, který podává velmi dobré a velmi standardní výkony. V každém utkání je Hruváč, patří k nejlepším střelcům Ostravy. Hruváč, myslím si, že taky by jednou platnými pro příští sezónu pro Ostravské, ale také bude záležet na financích. 41-66 a timeout. Timeout, protože je to o 25 bodů, to rozdíl ve skóre už byl větší, Ostrava trošku zabrala. Ne, samozřejmě. Budu se chce připravit možná na tu těžší sérii, která bude příští čekat v semifinále a ve finále, tak samozřejmě chce přehádět do ty nejlepší výkony před chvaličkou stoucí. Možná budu si vzal. Dá se předpokládat, že odvájí ty se nestane nic mimořádného a podle informací, které jsme slyšeli v zákulisí, čeká Nymburk velký přesk, protože přestože v domácí soutěži Nymburk dlouhodobě kraluje, tak se mu nedaří prosadit na té mezinárodní evropské úrovni. Tam si šéfové představovali lepší výsledky a možná, že bude k velké úvanu kádru nymburského týmu. Já si myslím, že zůstanou ti mladí, kteří zaprvé Nymburk nebudou stát tolik peněz a Nymburk na ně bude budou snažit sázet a samozřejmě přijdou hráči z Ameriky a tak dále, kteří jsou schopni hrát tady u nás nějaké finance. Je co říci, že Nymburk je tým, který je hodně finančně silný, může si dovolit kvalitnější hráče než ostatní jiné týmy. Možná, že litevští trenéři přivedou i ze své země. Po té loňské sezóně, kdy Ostrava skončila třetí, musela ale musela zase trošku níže a nemohla si dovolit už tak kvalitní kádr, jaký měla. Právě v té loňské sezóně, kdy získala po dlouhé době medaily, letos se to projevilo na těch výsledcích až 8. místo do základní části. A právě v finále Ostrava naráží na nejsilnější tým.
tentokrát úspěšný. Trestní bude na 63-66, 23 bodů. Ostrava snižuje na 23 bodů. Kurt se nám trošku zasekl v posledních minutách. A nepřidá body ani teď. Vedu upraný doskok. A basketbalisté vyjí, která se kvůli kupředu. Ale to, co předvedl Page, to pomyká, ale vynikající obrany, zákrok, který Kamenovi znemožnil sporovat. Tak vidíme, že Simons se umí prosadit i pod košem, nejen 63-68. A 14 bodů pro Simonce v tomto utkání, zatím nejlepší střelec Nymburka. Ruvač za 3. A je to tam? Je to tam. A zhruba 3 minuty do konce třetí čtvrtiny, 46-68. A Ruvač je aktuálně druhým nejlepším střelcem domácího celku. Z 9 body. Samba si to namířil rovnou pod koš. Stále ještě budou rozehrávat vše. Tři fauly na straně Ostravy. Nikolá má 5 faulů, takže každý další faul hráčů červeném bude potrestán dvěma či třeba trestnými body. Ostrava přidává čtvrtý fot, tak uvidíme, jestli Ostrava se dostane na tu pětku. Zatím nikdo z domácích v ohrožení, že by dnešní utkání nedohrál. To jsou ty chyby, svítí na světelné tabuli tři hráčů. Kuláč, Dedek a Simon to opět za tři body. Milman 46-71. Taky rozstřílel. Halič začal dobré dnešní utkání, připsal si tam, myslím, že 5 bodů, nějaká trojka, už za 2, ale teď už se dlouho neradoval. Po té doby, co uklouzl na samolepce, tak to není ono. Ale Ostrava musí bojovat a se ctí dohrát to dnešní utkání, byť ve vítězství už tady, ale asi nevěří vůbec nikdo. 46-71, to je aktuální stav, 24 před třetí čtvrtiny. Víče, Nymburk má ještě 7 sekund na zakončení a sundal na sebe a nedává. Staví se k ním Tutruač. Vidíme. Tutruač úspěšný po druhé. 23 bodů rozdíl mezi domácí NH Ostrava a ČSL Basketball Nymburk. Tento zbránek opět zkusil přerušit nymburskou kombinaci rukuší a legický faul. Už tu jsou šestky i pro Nymburk, takže Simon se nám předvede. To, že Simons by se dneska mohl dostat přes 20 bodů hranici. Má 8 bodů na svém kontě, ještě teď je jeden trestný hod. Je to o 25 bodů.
Pavlič to zkusil. Ale nedaří se postřelací. Je opravdu velmi těžké se kombinačně dostat pod koš tak, aby Ostrava s jistotou mohla zakončit své protiútoky, takže i střelci ne příliš tradiční to zkoušejí ze tříbodové vzdálenosti a tentokrát Pavlič neuspěl. Maximálně 6, v tom minulém utkání se jí nedařilo, 22 pouhé, 4 proměněné. Bránek za 3 a zase nedává. Času, dostatek prostoru. Asi už ostravští nemají tu jistotu. A má ale teďka z bránek problémy zdravotní. Vypadá to na levý chodník. Hned střídat. To by byla další rána. Pro ostravský kádr už tak dost oslabený, už tak dost unavený. Přichází Dedek. Pavel Hůška. A chystá se Michal Medvecký, který střídá Haliče. Také pokud se nepletu, úplně poprvé zasahuje do toho utkání. Ano. Takže dává 74. od Nymburka. Střídá i ten další. Teďka úvěru 25 bodů na čtvrtinu a to by znamenalo tou stopu pro Ostravu, pokud by Nymburk pokračoval na této vlně. Man dává. Man si drží svůj standard i proti silnému Nymburku se umí střelecky prosadit. 50-75. Teď se to dobře počítá. 25 ale taky znamená, jak je Ostrava neodehrála v podzimní čtvrtinu v těch tří. No a končí nám čtvrtina třetí, ano, rozdílem 25 bodů, 50-75, dá se říci, že asi o vítězi toho dnešního duelu je rozhodnuto. A bylo asi science fiction, že se série ještě se do Ostravy vrátila. Zatím tady se mi hezky přihlásíme se opět na začátku čtvrté čtvrtiny utkání na Ostrava Liče. Je to sport, stát se může cokoliv.
nedostal na střelu, ale dobrá práce Simonce a Domen dává za dva. Už se dostal do prekérní situace, protože časový limit se chýlil ke konci, nicméně zvládl to a snížil na 52-75. Na druhé straně se ale také prosazuje Pavel Holuša a je to zase o 25. Tam byl úplně sám, to byla otázka toho, jak ostravská obrana v některých momentech nestíhá. Mají chvíličku domácí čas na zakončení. Medvecký z nějakých 6-7 metrů. Je to úplně krátký. Na druhé straně se zase neposadil Paliza. Milman doskočil, založil tak další protiútok Ostravy. Rováč se snaží prosadit a Milman zkouší za tři body. Neúspěšně, stav stále 52-77. Samba zaokrouhlil z Koreny Puka na 80. Ostravské je podstatně nižší 52. 28 bodový rozdíl. Wilman je dobře bráněn. To je pokuse Wilman. Rovač Wilman. Wilman dává. Číslem 10 uvolňoval Pavel Hluška, ale předtím nestačil vystřelit, tak rozhodčí pískali faul a vrací se Rostě Pelikán na hřiště tak, aby dokázal čelit útokům košových hráčů. A Paliza to znova zkoušel za tři, aby byl neúspěšný. Ostrava teď nemá na hřišti svého nejlepšího střelce tohoto utkání, Josefa Wilmana. Právě vystřídal Pelikána, na hřišti se taky vrátí Palič. Máme tady šestky pro Simonce. A Nymburk může načít své vedení na rozdíl 30 bodů. Vyňuje šestku. A přišel si 20. bod v tomto utkání. Asi 21. bod navýšil ten náskok Nymburských na 30 bodů nějakých 7 minut před koncem tohoto zápasu. Domácí fanoušci možná jsou trošku z toho zaskočení, že ten rozdíl je opravdu tak velký. Kdyby to možná bylo, řekněme, o 10-15, tak si myslím, že ta atmosféra tady byla tady trošku jiná, že by domácí dali svěřence. Že dnes hrajou nejen ostravští hráči, ale také ostravští fanoušci, protože zboře honění nymburští fans, kteří dorazili sem do Ostravy, tady drží tu muziku, drží to tempo toho pozbuzování a je mnohem více slyšet. Možná jsou z nymburské haly zvyklí, tak na to zimu, a Nymburk je pravda odehrál spoustu zápasů na zimních stadionech, tak tam je chladněji, tak možná proto jenom. Pojďme radši ke hře. Ruvač zkouší a jeho pokud krátký. Ještě Medvecký tam zabojoval, ale jen přihrál na Pavla Holubušku. Je burští uniče. To skoukaliče. Jedek Přech
nechává Kováčovi, který už vymýšlí další taktiku, jak dobít ten typický koš. A podařilo se. Nech si tam naběhal, našel si volný prostor, měl čas na zakončení a... 54,82. Tady vidíte ještě jednou, jak Derek zamířil a proměnil. Na druhé straně ovšem Bouška opět navýšil ten náskok Nipurka na 54,84, dokonce 5,75 minuty. Lukáš, ještě jsme nezmínili, jak se vyvíjejí ostatní čtvrtfinálové série, možná teď je na to trochu čas. Ano, Opava hraje s Děčínem a zatím jí to nechází, protože oba dva své duely vyhrála nejprve na domácí palubovce 76-71 a dokonce větším rozdílem to bylo v Děčíně, kde opuští vyhráli 76-66, takže Ostrava má blízko. Opava. Blízko k postupu do semifinále. Vede 2-0 v sérii, stejně tak 2-0 vedou Pardubice v sérii proti Ústí nad Labem. Podařilo se jim zvítězit těsně na domácí utkání 79-76 a také v Ústí 85-78. Ještě třetí série Prostějov Kolín, tam je to zatím 1-0 pro Prostějov, ale asi favoritem té série je druhý tým po základní části Prostějov. Tady Kovač předvedl své umění, příčové exibice závěru toho utkání. Stala snižuje na rozdíl 28 bodů a teď Rychlošti nebyly úspěšní zakončení. Ostrava zase trošičku může zlepšit ten vlastní rozdíl, jenže Vecký za to tři nedává. Pokud se Nymburku moc nelíbilo, že museli jet přes skoro celou republiku až do Ostravy, pak v případném semifinále to vypadá, že se bude muset přijet zase, jestli se nestane zázrak a Ostrava nezvrátí tu nepříznivě se vyvíjející sérii, tak Nymburk postoupí do semifinále a v něm narazí na vítěze série Opava Děčína. To zatím vypadá, že VK Opava by mohla o medaily bojovat. Ano. Opava na mapě trošičku blíže Nymburku, ale v Ostravě se dneska už hráči a realizační tým dostal do dálnici, do Opavy ještě musí jet po okresním silnici, takže ta cesta je něco další. No, možná se tady mohli nastěhovat trošku na těch 14 dnů z Nymburka. 4 minuty, 22 vteřin do konce tohoto zápasu. Stav utkání 56-86. Ostrava prohrává 30 bodů, dá se říct, že zaslouženě nedokázala dnešního soupeře ničím překvapit. Byla po všech stránkách horší a nyní může své vedení teď ještě navýšit ze 2-6. Hruška úspěšný, takže 56-87, poslední 4 minuty a 15 sekund z tohoto utkání. Tady už se nastavovat čas nebude. Je vítěz jasný, Dedek neúspěšný a Paliza. Chci malovat čerta na zeď, ale ta stovka se blíží. Vypadá, že padne. Zvlášť, když s číslem 31 zůstal úplně sám Martin Kříž. Proměnil za 3 body, ta ostravská obrana už v těchto okamžicích nestíhá pokrýt všechny hráče v červených dresech. Na hřiště v ostravském dresu se dostal s číslem 25 mladý Adam Urbánek, aby si vyzkoušel tu atmosféru. A teď zkouší dokonce za 3 body úspěšně. Mohl tam možná přijít dřív nakonec, kdyby byl takhle úspěšný celé utkání. Teď si jenom říká, vidíš trenére, když jsme tam dali na začátku, takhle se ty trojky střílejí, ale to se děláme samozřejmě legraci, jde o mladého hráče, který teprve sbírá zkušenosti a proti tak těžkému soupeři by se prosazoval určitě stejně těžko jako jeho spoluhráče. No, říkáš mladý, ale když se na něho podíváš, tak je zarostlý ze všech nejvíce. Možná se tak chce vypadat trošku starší té konkurenci svých spoluhráčů. Vraťme se utkání při
konce tohoto zápasu Ostrava nepřekvapí, protože teď jasné, prohrává 59-90 v tomto okamžiku a jediná nezodpovězená otázka v tomto zápase je, jestli Ostrava bude mít na svém kontě 100 inkasovaných bodů, nebo ne, se dozvíme za malou chvíli. Ano, 59-90, 31 rozdíl. Nedává. A nedorozumění na straně Nikurka. Ten, jak to tam zachytil ten míč a hezky zakončuje. 61-90, 2 minutky, 10 vteřin. Do konce duelu NHL Ostrava, Čes basketbal, Nymburk. A další dva body, takže 92-61. Se k té stovce chybí 8 bodů. Opět Pavel Hůška už má na svém kontě 13 bodů. Ten se rozehrál hlavně v té druhé polovině po dnešní utkání. Ale třeba říct si, Ostrava aspoň uhrála více bodů než na půlce Nymburka. Tam měla jen bodů 50, tady dnes už je na 60. Sice Nymburk nasázel na své pavouhovce 88 bodů, ale to rozdíl 92, to je pouhý 4 bodový. Tak Ostrava je dneska trošku lepší než na hřišti soupeře. Ostrava měla tu smůlu, že tento zápas je vlastně už třetí v pořadí proti Nymburku, protože spolu se hráli v poslední zápase základní části, který Ostrava prohrála v Nymburce 53-87. To je dohrávka 8. kola. A Ostrava, no. A pokud možná jí výhodu nebo výhodu, vlastně může být Nymburk trošku přečtený. Aliza to zkouší. Vždycky nedaří, jak jsou fanoušci zvyklí. Dnešní utkání to není úplně ono, ale v té světelné půlka je to asi celkem jedný vás. Vypadá to, že by Ostrava to mohla ubránit, že ta stovečka by padnout nemusela. Minuta a 9 vteřin do konce. Sice teď je dva trestné hody pro kříže, ale první nedává. Zase ta nálepka, na které teďka Honza Stehlík tady uklouznul, zase kus urval. Nevím, ale je to hodně nebezpečné pro ty hráče. První, ve druhé čtvrtině to byl Alič, na druhé straně teďka Honza Stehlík. Není to úplně nejvhodnější místo na to, kam nalepit trpal. První šestku Honza Stehlík dává a druhou také. 63-93, přesně 30 bodů je rozdíl, 55 vteřin před koncem. Tříbodový pokus úspěšný. 96. Tomáš Mikálek, no. Ještě tam je raději pro Nymburk, ale raději, ať to Honza Stehlík tady teďka pohlídá. Takže mi co nejde, ale Alič už se chystal k tříbodovému pokusu, ale nakonec to zabalil Roman Alič. Alič, Štěpán Zemručky, ale teďka Stehlík. Jak jsme říkali, že ta sezona příliš nevychází, tak teď chce ukázat, že ještě umí hrát basketbal. V dnešním utkání nehrál vůbec špatně. Nehrál. 10 vteřin do konce utkání, Nymburk už asi nebude pokoušet štěstí. 96-63, to je stav, poslední pokus. A tři body nevychází. Je tady konec. Ano, 63 pro Ostravu, 96 pro Čes basketbal Nymburk. Rozdíl opravdu 33 bodů. První utkání rozdíl 38 bodů. Je vidět, že Nymburk je mnohem kvalitnějším týmem a vnímá se vedení v té sérii 2-0. Stav série tedy z pohledu Ostravy nepříznivý 0-2. A my budeme informovat o tom, jak dopadne to třetí utkání. To se hraje v sobotu od 18 hodin
A pokud Ostrava nepřekvapí a nestane se tak takový malý zázrak a nevyhraje na Pavlovce soupeře, tak série je jasná a bylo to pravděpodobně poslední utkání Ostravy na domácím hřišti, takže Ostravané se loučí se svými fanoušky a bylo by jen příjemný překvapení, kdyby se tato série ještě do Ostravy vrátila. Je to opravdu basketbalový zázrak v této sezóně, ale i to se může stát. Nikurk může být už v tom semifinále psychicky a zapomenout hrát ten svůj basketbal, ale to budeme vidět až po sobotní zhruba 20. hodině. Ty si říkám, že jsou nás věci hrajeme konce, tak věřme, že tam fanoušci vidí kvalitní basketbal. My jsme dneska viděli tedy basketbal s vlastní rozdílné skóre, ale byly tady i světlé okamžiky. Takže pro dnešní večer se zahrají to brát na Lukáš Vleček a Tomáš Tikal, mějte se hezky a někdy příště u basketbalu zase na shledanou.